Přátelé moje, krásný den, vítejte u dnešního videa. Dneska jedeme na takovou speciální akci a to je v podstatě uvedení do provozu nový televize DVTV Extra. A já jsem teda moc vděčná za to, že jsme byli pozváni do tohoto projektu jako tvůrci. To pro mě je obrovská pocta, moc za to děkuju. No a protože jedeme na akci, kde se tady právě o tomto projektu bude mluvit, a kdy se to vypustí do světa, tak já jsem si říkala, že se s vámi tedy nalíčím, protože vám ukážu produkty, na který se vždycky můžete spolehnout, nebo na který se spolíhám já, pokud máte třeba podobný typ pleti a čeká vás podobná událost. Moje pleť je tedy 40+, velmi, velmi suchá, citlivá. Vidíte, že teďko, musím to zaklepat, vypadá relativně dobře, ale mám tady docela tmavý vnitřní koutky a pod očima, jednak protože jsem teďko hodně pracovala na počítači, každý den jsem se líčila, protože jsem měla spoustu práce a projektů a právě jsme stříhali i nějaký obsah navíc pro DVTV Extra. Takže já jsem si dala hydratační masku a potřebuju tu pleť teda ještě trochu více nabustovat a zhydratovat. Tomu mi poslouží tento olejček Kanef Effect, který jsem vám už ukazovala. Vy jste se ptali na to, kdy bude v prodeji. A mělo by to být 12. listopadu. Takže od 12. listopadu budete moci právě tento olejček zakoupit. Je to tedy anti-age, hydratační olejček se skvalanem, je tam olej z melounových jader, švestkový olej a samozřejmě vitamin E, to znamená, že obsahuje tedy tento olej i antioxidanty a je ideální pro ochranu a hydrataci pleti teďko na podzim a v zimě a hlavně pokud máte velmi suchou pleť, tak já ho doporučuji i pod make-up. No a teď tedy pro ženy 35+, možná i 30+, 40+, ale i vyšší věkovou kategorii. Jsem moc ráda mimochodem, že ta vyšší věková kategorie mne taky sleduje a že si ode mě bere ty rady, co se týká líčení a make-upu. Tak tady mám opravdu tip, který je fantastický a to je tento make-up. Je to L'Oréal Age Perfect Serum Foundation. Samozřejmě tento make-up nevidíte u mě poprvé, já mám odstín 100 Ivory. Ale používám ho už několik let a je to make-up, který vždycky vytahuju na podzim a v zimě především, protože je to make-up, který je takovej opravdu krémový, trošičku více je cítit na pleti, než třeba právě to True Match Nude Serum, který je velmi jemně krycí, velmi tekutý. A tohle je make-up, který když chcete vypadat dobře a vaše pleť už má prostě nějaký věk, nebo je opravdu suchá, má nějaký známky stárnutí a potřebujete i více zakrej, což já dneska, tedy jak jsem říkala, ta pleť, ačkoliv mám alergii a dost jsem střihala, tak ale není špatná, což se divím, vypadá docela dobře. Tak ale chci ji mít dneska úplně perfektní. Takže právě proto jsem po tomto make-upu sáhla a vidíte už na té kameře, že to začíná vypadat bezvadně. A to i když to dám na tu oblast kolem očí. Já právě make-up dávám i na oční víčka a oblast pod očima, protože jednak mi to tu pleť krásně sjednotí a potom já si myslím, že právě tyhle ty sérum make-upy vůbec nejsou problematický na to oční okolí dát. Samozřejmě máme speciální produkty na oční okolí, jako jsou korektory nebo under eye brighteners a tak dále a tak dále. Ale právě i tenhle sérum make-up nebo ten True Match Nude vypadá na očním okolí velmi dobře, nevysušuje ho a naopak ho hezky sjednotí a zhydratuje. Takto vypadá moje pleť po make-upu a vidíte, že tento make-up je fantastický. Říkám, používám ho roky, můžu ho jedině doporučit. Samozřejmě ale i přesto, že ten make-up je výborný, tak potřebuji trochu korektoru. A já si beru Age Perfect korektor. Toto je odstín 01 Fair a je to tedy korektor právě z této řady, která koresponduje s Age Perfect make-upem. Co je u očního okolí nejdůležitější, tak je to, že se musíte podívat, kde máte ty nejtmavší části. Není žádný zaručený způsob univerzální, který prostě by vám řekl, jak nanášet korektor, i když dřív všichni dělali takový ty trojúhelníky. Tak ale podívejte se na svůj tvar oka, svůj tvar obličeje a na to, kde máte ty tmavé části. Čili já to mám tady, protože mám trochu zapadlý oko a zde. Takže já se nanesu takhle sem. A potom, pochopitelně, pro tu starší pleť už je výborný to oční okolí lehce vyliftovat. Což uděláme tak, že dáme korektor tímto směrem, takhle
i na ty spánky. Samozřejmě pokud chcete, můžete dát sem, protože tady je ohyb brady, takže zde trošku rozjasnit a můžete prostředek nosu a obočí. Čili takhle nanesu korektor. Tento korektor opět je velmi dobrý, hydratační, je spíš takovej rozjasňující, než že by hodně kryl, což je ale něco, co mě jako v pohodě dneska stačí, protože podívejte, jak to oční okolí to nádherně projasní. Samozřejmě vždycky, když máte suchou pleť, je potřeba je zafixovat, ale můžete si vzít pudr, který opravdu není vysušující. Toto je Age Perfect Serum Powder. Právě tedy i tento pudr, i tento make-up jsou produkty s obsahem séra a s obsahem kolagenu. Tento pudr já mám ve světlejším odstínu, ale pozor, já ho nanesu, protože je rozjasňující, jenom spíše na tváře a můžete klidně zafixovat i oční víčka. Já se totiž dneska nechci dělat žádný velký stínování očí, chci to nechat velmi takový přirozený a elegantní. Na ty oblasti, které jsou masnější, což je u mě prostředek čela, který mě se opravdu velmi často leskne, a nebo právě tedy brada a nos, já použiju matující a více krycí pudr. Tohle je Infallible 24 Hour Fresh Wear 0,20 Ivory. A tady toho pudru já klidně naberu trošičku více a zapudruju právě tu T-zónu. Co je na tomto pudru dobrý, že to je prakticky pudrový make-up, který dodá i krytí. Tohle to jsou dva pudry, které bych určitě doporučila i na tu starší pleť, tento na ty suší místa a tento na ty místa, které se vám třeba mastí nebo kde potřebujete přidat krytí. Samozřejmě velmi důležitou částí líčení a zvláště i ve vyšším věku je obočí. Ne nadarmo se říká, že obočí je rám obličeje a skutečně dokáže velmi pomoct v tom, jak celkově ten obličej působí. A vzhledem k tomu, že s přibývajícím věkem to obočí řídne, což teda naštěstí, to musím zaťukat, není můj případ, tak ale je důležitý se na něj zaměřit. Já mám takhle obočí svého přirozeného tvaru, což teda pro mě je samozřejmě výhoda, ale je jasný, že ne každý má na to obočí štěstí. Tahle tuška od L'Oréal z řady Age Perfect je naprosto výborná, ale hlavně je to odstín 04 Top Grey, který mě naprosto perfektně padne, protože já jsem velmi chladný typ se studeným růžovým podtónem a takovými šedohnědými vlasy a obočím, ale právě i u dam, který už mají šedivý vlasy, já se teda nebarvím, ale pár šedivých vlásků tady někde mám taky, tak ten studenější odstín vypadá vždycky velmi dobře a právě k těm šedým vlasům líp ladí. Takže je velmi důležitý sladit odstín obočí a vlasů. Pochopitelně obočí ještě zafixuji a tohle je Age Perfect Brow Densifier. A je to tedy fixační gelík na obočí, který zároveň Top Grey má fantastickou barvu, nádherný malý precizní kartáček. A to obočí vám i zahustí, takže vy můžete tímto způsobem to obočí dovyplnit a ještě i zafixovat. Já jsem vás přiblížila, abyste viděli zblízka úplně tedy tu pleťovku a zároveň to obočí. Já mám ráda obočí takhle vyčesaný, protože mně připadá, že to lichotí mému tvaru obličeje, ale samozřejmě pokud chcete, nemusíte ty chlouky česat nahoru, můžete je česat jenom do stran a uhladit. Pojďme na bronzer a tady jsem faninkou Infallible Fresh Wear bronzeru. Je to odstín 250. Pokud toho bronzeru nechcete nanést moc, tak si vemte nějaký štětec, který je tedy ze štětin umělejch, taklonovejch. Tohle to je například Dermacol D55. Pozor, abyste si nepoškodili ten make-up, tak tímto způsobem zaťupávejte a vtlačujte do pleti bronzer. Zase, tady už nám prostě klesají ty kontury ve věku 40+, takže to nanášejte pejš. Určitě ho nedávejte sem, za prvý tam nepatří, tam patří kontura a za druhý to akorát táhne potom ten obličej dolů. A teď tím, že nám to tady klesá už, tak já doporučuju přidat trošičku i sem. Samozřejmě zde by bylo ideální si říct, že můžeme tam dát spíše konturovací odstín, ale jak jsem říkala, ten bronzer není extrémně teplej, takže já klidně použiju ten a navíc já mám dost štíhlej obličej, takže vlastně ani nechci ho nějak vystínovat a třeba zúžit tím stínováním. Naopak mu chci dodat barvy. No a to stejný můžeme udělat takhle po stranách nosu. Klidně si ještě to zmáčkněte, lehce tímto způsobem
ho vykonturujte. Jak jsem říkala, naprosto zbožňuju řadu Age Perfect, takže dneska sáhnu i po tvářence z této řady a toto je Blush Satin. A je to odstín Peach, je to takovej lehce teplejší odstín. D54 štětec, který je takhle krásně zkosený. A já jenom lehce do té tvářenky ten štětec namočím. A zase, co se týká tvářenky, je potřeba ten obličej vyliftovat. To znamená, běžně jste asi byli zvyklí všichni nanášet tu tvářenku sem, na oblast těch jablíček. To je samozřejmě naprosto v pořádku, zase v závislosti na tvaru obličeje. Ale já doporučuju právě s tímto štětcem se toho nebát a jít vejš. Až vlastně tou špičkou takhle pod oko, tady já začnu a budu nanášet směrem takhle nahoru na lícní kosti. A teď se podívejte, a jak to v podstatě ten obličej vyliftuje, zvedne a dodá mu šťávu. Takže nebát se tady nahoře začít, ale pozor, abychom to propojili, tak se nebojte klidně trošičku na prostředek nosu té tvářenky nanést a ještě vlastně tímto způsobem to tak jako hezky spojit. I klidně zajeďte na spánky, protože většinou spánky jsou oblast, kde ubývá objem. Tady většinou ubývá objem, takže tím, že tam dáme rozjasňovač nebo tvářenku, trošičku ten objem přidáme. A samozřejmě můžete přejet i oční víčko, kdy se nám celá tady ta horní část obličeje nádherně propojí a vytvoří kompaktní celek. Co se týká rozjasňovače, dávejte si velký pozor, protože většina rozjasňovačů opravdu dělá to, že zvýrazňuje texturu, protože na co nanesete cokoliv třpitivýho, ať už jsou to oční stíny, rozjasňovač, tak vždycky to zvýrazní texturu. Takže chce to rozjasňovač, který opravdu tohle nedělá. Já jsem se hodně oblíbila tento a to je Dandelion Twinkle od Benefitu. Je to rozjasňovač, který je hodně, hodně jemný. Je to taková broskově šampaň barva a právě neobsahuje hlavně žádný třpitky. Naberte ho málo a těm třpitkám opravdu se vyvarujte, protože pokud je to hodně metalický, hodně třpitivý, velký částečky, tak to extrémně zvýrazní texturu. Takže a spíš bych možná i doporučovala pudrový produkt, protože právě pudrový produkty mají tu vlastnost, že vám vyzmizí kujou texturu a pory, než ty krémový, který vypadají krásně šťavnatě na mladší pleti, ale pokud opravdu už potřebujete něco, co vás tak jako vyžehlí, tak jsou lepší ty pudrový. Takže já vždycky dělám to, že si takto nanesu na štětec a tímto způsobem úplně takhle na vršek lícních kostí v podstatě ten rozjasňovač si natáhnu. A teď se podívejte, jak to krásně, krásně vypadá. Můžete přidat i sem do té přední části lehce na jablíčka, kdy opravdu to zase vytvoří ten dojem těch plných tváří. Jak jsem říkala, všechno, na co dáte světlý odstín, který odráží světlo, tak to vypadá plnější a zvýrazněný. Takže můžete se tady zastavit a klidně tady takhle zakroužit. Musím říct, že tento rozjasňovač pro zralou pleť je naprosto fantastický. Co se týká stínování očí, vystačíme si s produkty, které jsme použili na pleť. Mimochodem, teď tu pleťovku vidíte nádherně, tedy zblízka, a já si myslím, že vypadá fantasticky. Takže jdeme na oči. Já si beru nejdřív tady tu tvářenku, kterou jsem vám už ukazovala, 110. A beru si štětec, na který trošičku té tvářenky nanesu a v podstatě jenom tímto způsobem já vystínuju přechod toho víčka. Mimochodem právě to propojení té tvářenky na těch očích, na spáncích, na líčkách, na nose vytvoří, jak jsem říkala, ten kompaktní celek, který vypadá velmi přirozeně a vlastně ani není úplně vidět, že jste nějak nalíčený, ale spíš to působí tak jako přirozeně sjednoceně. Samozřejmě, když uděláte monochromatický look, tak právě to vytváří takový ten pěstěný, elegantní celek. Beru si ten rozjasňovač, zase stejný štětec, tohle mimochodem D81 od Dermacolu. A na celý pohyblý víčko já nanesu tento rozjasňovač, takže takhle vidíte, že to hezky tak jako propojím a vystínuju. Teď ale co se týká té spodní linie oka, tak tam bych nedoporučovala dávat úplně teplý odstíny, protože to oko by mohlo vypadat ubračeně a otekle. Takže já si vezmu spíš ten bronzer. Tohle je D83 tuškový štětec a vlastně z toho vnějšího koutku
lehce to oko jenom takhle vystínuju. Zase tady stínujte v závislosti na tvaru vašeho oka. Kdo máte menší oko, zapadlý a máte ho směrem nahoru, tak klidně můžete tu spodní linku vystínovat víc a udělat ji nafouklejší. Pokud vám to oko jde dolů, máte v úvozovkách takový ty psí oči, tak určitě tuhle tu techniku nepoužívejte, protože ta silná spodní linka, ať už tuškou nebo stínem, vám to oko stáhne dolů. Vidíte, že to stínování je velmi decentní. Co je taky výborným trikem pro to, aby to oko vypadalo svěže, tak je tělová, ale vnitřní vodní linka. Samozřejmě to taky nevidíte u mě poprvé. Já teda mám ráda tuhletu Infallible od L'Orealu. Je to odstín 010 Bright Nude. A teď já opravdu takhle si chytím to víčko a vykreslím tu vnitřní vodní linku. Co se týká oční linky, opět je to otázka vašeho tvaru oka. Vezmu si L'Oreal Infallible Grip, tuhletu fixovou linku tenoučkou. A já ale v podstatě dělám takovou pololinku. Vytáhnu takhle nahoru ten vnější koutek, jenom takhle, a propojím ho s horní linií oka. Samozřejmě tady už se trochu vždycky hrne kůže, takže pozor na to s tím počítat a mít linku, která je opravdu měkoučká, ohebná a se kterou se vám bude na té kůži, která už není úplně prostě pružná, dobře pracovat. Co jsem chtěla říct u těch linek, úplně zapomeňte na takový ty zlepšováky typu, že si nalepíte lepící pásku, podle toho uděláte linku. To v tomhle věku a v tom stavu kůže, kdy už opravdu je taková více tažná a není pružná, vždycky dopadne špatně, protože to nalepíte, takže ta kůže se pod tím schrne a stejně to není pěkný. Ale pokud se vám to úplně nepovede, můžete vzít malý skosený štěteček, trošičku nějakého krycího korektoru. Tohle to je korektor NARS Soft Matte Complete Concealer 1 Chantilly a tím skoseným štětečkem takhle tu linku můžete ještě vydefinovat. Samozřejmě můžete klidně i nadzvednout obočí tímto korektorem světlým. Oni existují i takový velmi jako světlý tušky pod obočí, které jsou taky velmi dobrý, ale vyvarujte se těch, které jsou lesklý. Tak vidíte, že já ty linky ještě tady ke konci tak jako rozmazávám do ztracená, že tím korektorem přejedu i ten zobáček a to právě proto, aby byly takový jako difuzní a propojily se s tou okolní tváří a kůží. Nechci ty linky úplně ostrý, protože všechno, co má ostrý hrany, tak potom i zdůrazní případné nesouměrnosti, nedokonalosti. Jdeme na řasenku. Samozřejmě řasenka je velmi důležitý, nepostradatelný krok. Já tady mám tuhletu Lash Paradise. Já ji používám 7 let, mám takový pocit. A je to řasenka, která je vhodná právě i pro citlivé oči. Já jsem asi měsíc zpátky s L'Orealem na tuhletu řasenku točila reklamu. Mám z toho i vlog, takže určitě se můžete podívat na YouTube. Tahle ta řasenka má teď nový kabátek, ale stále stejný kartáček a je to moje velmi oblíbená řasenka. Ten kartáček je v podstatě ve tvaru přesýpacích hodin. Šetinky jsou velmi hustý, hezky u sebe, takže vám ty řasy oddělí, ale zároveň i prodlouží a dodá hlavně objem. Já vždycky, když tu řasenku nanáším, tak koukám takhle dolů a ty řasy vytahuju nahoru a jemným pohybem ve tvaru písmene Z je obaluju. Jdeme na druhý oko, kdy opět se snažím tu maskaru tahat nahoru a ven, zase v závislosti na tom, jakýho tvaru oka chcete dosáhnout. Pokud chcete mít oči spíše protažený, vyliftovaný, takový ten kočičí tvar, tak tahejte více do strany a pokud je chcete takový otevřený, kulatý, tak více nahoru. Tady tedy vidíte jednu vrstvu této maskary a já musím říct, že už ta jedna vrstva vypadá opravdu báječně. Jdeme dát teďko ještě druhou vrstvu, která ty řasy zvýrazní ještě o trošičku víc. U té druhé vrstvy už já se víceméně soustředím na konečky těch řas. Já mám dvě vrstvy řasenky. Vidíte, že ty řasy jsou krásně výrazný. Opravdu je výborná ta řasenka. A já ještě co dělám ráda, než to úplně zaschne, tak si takto dvěma prsty v podstatě ty řasy nadzvednu tady u kořínků. Držím je v té nadzvednuté poloze právě proto, aby mi potom vydržely natočený, protože když ty řasy v této poloze uschnou, tak vám potom drží takhle krásně nahoru. Já teda musím říct, že tohle vypadá naprosto skvěle, jak vidíte, opravdu
ta řasenka dělá výrazný efekt. Já bych chtěla dneska nějakou elegantní, tak jako hnědocihlovou rtěnku. A opět si beru L'Oréal Paris Infallible řadu. A mám tady dva odstíny, který mám pocit, že přichází v úvahu. Jsou to tyhle ty Matte Resistance rtěnky, které jsem si tady neskutečně oblíbila. Jednak tady mám odstín 210, Tropical Wakey, což je takováhle teplá jakoby tělovka, ale nádherná barva. A ještě tady mám odstín 230, Shopping Spree, a to je taková fakt jako cihlovka, trošičku výraznější. Vezmu konturku a vykonturuju rty. Tohle je Makeup Forever Artist Color Pencil v odstínu 706 Full Scale Rust. Je to taková teplejší tedy barva. Jdeme na tu 230. Nádherná. To je krásný odstín. Tyto rtěnky jsou velmi pigmentovaný a mají takovou vyhlazující texturu. Zase můžete vzít štěteček, trošku korektoru a případně upravit hrany rtěnky. Každopádně, co musím říct, tato rtěnka je překrásná. Je to taková nádherná, nositelná, červenocihlová. Za mě tohle je naprosto fantastický, elegantní look. Právě tady i s tím drdůlkem, s těma šperkama. Přijde mi, že se to k sobě nádherně hodí a musím říct, že se mi neskutečně líbí tento odstín rtěnky, který opravdu je takový elegantní, tlumený, podzimní, nádherný. 230 Shopping Spree Matte Resistance od L'Oréal. Opravdu krásná. Já jsem ještě do vnějších koutků přidala takový jenom, dalo by se říct, třetinový umělý řasy. Možná to vidíte, ale nejsou některak výrazný. A jsou to právě tedy Ardell Texturize. Je to typ 581. Jinak samozřejmě, co si já beru sebou třeba, když právě takto někam jedu, tak většinou, pokud si lepím ty řasy, tak tedy lepidlo na řasy, samozřejmě rtěnku, abych si ji případně mohla opravit, ale tahle drží naprosto fantasticky, no a potom pochopitelně pudr. Takže takhle ten make-up vypadá z dálky, ve které vlastně stojí lidi, který s vámi mluví tváří v tvář. Takhle můžete reálně prostě vidět, když se budete s někým bavit a bude od vás teda stát takhle, jak to vypadá. Já si myslím, že to je opravdu skvělý make-up, který je velmi elegantní, velmi lichotivý, prakticky pro všechny věkové kategorie. Já jsem si říkala, že vám ještě ukážu outfit, ten tady dnes vypadá takhle. A mně se moc líbí sako, který je tedy ze Zary, z loňska. Jak vidíte, vzor je takhle ta kohoutí stopa. Dala jsem pod to jenom takovej crop top na tenoučky ramínka. Kabelku mám jenom takovouhle malou, prakticky společenskou, dalo by se říct. A kalhoty jsou takhle široký z HM-ka. Mám k tomu už i takhle špičatý kozačky. Drdůlek, který mně připadá takový elegantní, i ty šperky. No, jsem s tím moc spokojená. Co na to říkáš? Je to moc hezký, líbí se mi to a vypadáš fakt elegantně, zároveň šik. Já jsem musel naběhnout do CAčka, protože Petě mi řekla, hele, hochu, na ty slim fit košile, co máš v šatně, ti trošku narostla cejcha. Takže jsem si koupil košili, která je bodyfit, od zimní až zimní kalhoty, ano. Kožen boty. Ještě jsem vám tady chtěla ukázat, já jsem nedávno, a to jste taky viděli ve vlogu, fotila titulku pro lifestyleové noviny, pro magazín What. A bylo to takhle laděný do modrobíla celý a strašně se mi to líbí. Podle mě fakt se to hodně povedlo. A ono celý to číslo teda je právě takhle naladěný do těchto odstínů. A tady je takhle celý rozhovor, který byl úžasný, protože paní šéfredaktorka byla strašně sympatická, fantastická. Tady máme fotku s Leničkou dokonce takovouhle. A opravdu tohleto jsme si teda moc užívali. Byla to sranda, ale ten turban byl strašně těžký, bylo v tom hrozný vedro a nemohli jsme se v tom absolutně pohnout a pak nás bylo za krkem, jo. Ale myslím si, že za tu fotku to stálo. A je tady celý teda dlouhatánský rozhovor. My jsme fotili vlastně několik stylingů. Tahle fotka podle mě taky krásná teda. Fotila to fotografka Lucie Robinson a líčila mě koky. Bylo to moc fajn, jsem za to neskutečně vděčná. Je to moje druhá titulka v životě.
A musím říct, že pořád se nemůžu zpamatovat z toho, co díky tomu blogu zažívám. Takže tohle to je nádherná památka na úžasný zajímavý focení s přední fotografkou pro takovýhle krásný magazín. Takže moc děkuju. Mám tady 3 výtisky pro tchyni, jo, a tak mi poslali, takže moc si toho vážím a doufám, že třeba i vám, kdo se ten rozhovor přečtete, se to bude líbit. Už jsme na cestě a já musím říct, že tartinka je bombastická. Teďko asi ta barva odpovídá víc a vidíte to dobře. Každopádně je 4:30 a je příšerná tma. Je teda pravda, že dost prší dneska, ale zároveň už pochopitelně, jak se posunul čas, tak je brzo tma, což já nemám vůbec ráda, protože já kolem 5:00 bych nejraději chodila na procházku a už je potom tma, když jde. Takže vyrážíme na cestu, doufáme, že to pojede dobře a samozřejmě se pokusíme vám něco natočit i na akci přímo. V Praze na Nuseláku opět zácpa jako vždycky. Vítáme vás v La Fabrice. Děkuji za pozvání, jsem moc ráda součástí tohohle projektu. Já působím na YouTube v podstatě už 13 let a takový moje hlavní téma, dalo by se říct, je spíše asi pro ženy, protože se zabývám kosmetikou a to jak tvorbou kosmetických produktů, tak jejich testováním, složením, zátěžovými testy. Co si vlastně slibujete od toho, od účasti v DVDV? Já si myslím, že spousta českých žen by se třeba ráda líčila více, nebo by se více o kosmetice dozvěděla, ale ty informace třeba nejsou tak dostupné, takže já doufám, že společně třeba oslovíme širší publikum a že i pro další ženy to, co já dělám, může být stejná zábava jako pro mě. 3, 2, musíme. 1. Od téhle chvíle můžete v TV Magenta sledovat kanál DVTV Extra. Děkuju pěkně. Máme asi 9:45, já mám takový dojem, nebo kolik, 21:39 konkrétně. A my už frčíme z akce, bylo to strašně super, opravdu to bylo hrozně fajn. A musím říct, že teda jsem nadšená z tohohle projektu a že hlavně si moc vážím toho, že mě vůbec oslovili, protože já když jsem viděla, jaký jména tam jsou a jaký dělají v obsah, tak fakt jako pro mě to je čest. To musím říct, že bych to vůbec nečekala, moc si toho teda vážím. Takže budete moci se na nějaký obsah, pokud byste chtěli, ode mě podívat teda i v telce teďko, což je super na DVTV Extra. No a my jsme teďko přímo tady pod muzeem na Václaváku. Já jsem vám jenom chtěla ukázat make-up, jo. A chtěla jsem vlastně říct, že ten make-up podle mě pořád vypadá dobře a drží. A drží i tartěnka a prosím vás, přežila raut, který byl teda mimochodem vynikající, ale normálně drží. Takže všechno super. Já doufám, že se vám to líbilo, že se vám líbilo líčení, testovačka. A samozřejmě jako vždycky se na vás budu těšit u dalšího videa. Nezapomeňte na to, můžete hodit like, odběr, určitě mi něco napište, pokud budete chtít samozřejmě. Já se budu na všechny komentáře a ohlasy těšit. No a pa příště.